Plastika s názvem Republika Jana Červa uvozuje setkání dvou Masaryků. Také Karel Pokorný, autor jedné z Masarykových soch, vytvořil alegorickou bystu republiky, a to v roce 1933. Republika Jana Červa je datována až do roku 1948. Oba umělci pojali alegorickou postavu jako velmi mladou, nicméně starostlivou, zamyšlenou ženu. Z výrazu plastiky Jana Červa lze, alespoň dle mého názoru, vyčíst i poněkud melancholický výraz. Četné pomníky Tomáše Garrigua Masaryka vznikaly již za jeho života. Za setkáním dvou různých sochařských pojetí figury prvního prezidenta státu Čechů a Slováků se odvíjejí příběhy velmi odlišných životních osudů jejich tvůrců. První je od profesora a rektora Akademie Karla Pokorného, narozeného na úpatí Českomoravské vrchoviny, druhý od jemnického rodáka o generaci mladšího Jaroslava Schlesingera. Karel Pokorný byl jedním z posledních žáků Josefa Václava Myslbeka. Jeho studium na akademii se zhruba překrývá s dobou první světové války, nicméně se svým učitelem spolupracoval ještě několik let po absolutoriu. Za své si vzal i krédo Josefa Václava Myslbeka, že umění má vyvěrat ze života a musí být i společensky odpovědné. Ve spolupráci s Janem Bauchem vytvořil Karel Pokorný návrh reliéfu na výzdobu dveří katedrály na Pražském hradě. Během druhé světové války se v jeho ateliéru zrodilo několik plastik s křesťanskou tematikou, mezi nimiž vyniká portrét Krista nebo figura Madony s dítětem. Po válce vzniká kompozice Zbratření, obětí partizána a ruského vojáka jako výraz vděku za osvobození země. Vedle portrétu Klementa Gottwalda a Josefa Vysarionoviče Stalina realizoval pomník Boženy Němcové, Leoše Janáčka nebo sochu Karla IV. Nedatovaný model k soše T.G. Masaryka se kromě autorova typického malířského rukopisu vyznačuje dynamickým zpracováním drapérie, které kontrastuje s klidným, zamýšleným postojem státníka. Tělo je oproti hlavě nadsazeno, zúžený obličej zakončuje prezidentova typická pokrývka hlavy. Oproti Pokorného konceptu působí Schlesingerovo pojetí velmi civilně. Dobová fotodokumentace prozrazuje, že ve výsledku tvořila plocha pláště klidný podklad pro vynořující se prezidentovy ruce, nic však nemělo odvracet pozornost od Masarykovy tváře, pro kterou si sochař nejprve vytvořil dvě sádrové přípravné bysty. Pomník v nadživotní velikosti, finálně provedený v bílém pískovci, byl před budovou Jihlavského gymnázia odhalen 12. září 1948. Ne však nadlouho. Sochu v roce 1961 v nočních hodinách odstranili příslušníci státní bezpečnosti. Jaroslav Schlesinger jako sirotek z první světové války vystudoval jen díky podpoře mecenáše. Po absolutoriu na AVU v ateliéru Bohumila Kavky získává v roce 1939 místo profesora na střední umělecko-průmyslové škole v Brně. Nicméně za dva měsíce na to je zatčen gestapem na Kounicových kolejích a vězněn v koncentračním táboře. Vrací se v roce 1942, zakládá rodinu, navrhuje a vyrábí hračky, tvoří. Po komunistickém puči se zapojuje do odbojové skupiny členů Lidové strany. Je však zatčen a v roce 1950 odsouzen ve vykonstruovaném politickém procesu. O pět let později umírá na následky věznění, respektive nucených prací v uranových dolech. Vystavený model sochy Tomáše Garrigua Masaryka ze sbírek Oblastní galerie Vysočiny v Jihlavě posloužil jako předloha ke znovu obnovenému pomníku v ulici Jana Masaryka. Zároveň se jedná o jeden z nejstarších přírůstků ve sbírkách galerie.